Takže Dubravka prohrála na přední kopaně v prvním kole 1-0 a my poprosíme krátké hodnocení trenéra hostů. Tak první utkání většinou bývá vždycky nervózní od těch kluků. My samozřejmě jsme se potýkali s tím, že nemáme některý hráče ještě udělaný, někteří se nám zranili v generálce a nastoupili kluci, kteří jsou vytaženi z dorostu a pro ně samozřejmě takovéhle zápasy jsou těžký, no, protože oni v tom dorostu jsou zvyklí na něco jiného, v těch chlapech už je to něco jiného. My jsme věděli, že vaše mužstvo je silný v osobních soubojích, což se potvrdilo. Říkám, ten první gól, který padnul, byl po naší chybě. Ten hráč byl prostě buď přemotivovaný nebo nervózní a odrazil balon k vašemu hráči ve vápně, co se mi stát a 1-0. No. Ale myslím si, že tomu utkání by asi svědčila víc ta remíza. Byly tam příležitosti jak od domácích, tak nějaký náznaky od nás. No. Takže nejsem spokojený s výsledkem, samozřejmě to člověk být nemůže, ale na první utkání zase jsou tam pozitiva, byly tam dobré věci, byly tam i horší věci. Ambice Dubravky v této sezóně? Ambice jsou jednoznační, tak my jsme nováček, i když tu divizi už se tam hrála, ale jednoznačně tu soutěž zachránit tak, aby se to hrálo v klidu a mohli jsme posouvat tyhle mladý hráče, protože tam máme U19, což je 18 z Viktorky a je tam hodně šikovných kluků, tak aby jsme mohli dopojovat do toho A týmu.